10 minut do centra města a relax i příroda kolem vás. Mám tu pro vás dům za cenu bytu. Jak si říká, co bych kamerem dohodil? Máte dětská sportovní hřiště, mateřskou školku a zastávku MHD. To vše v dochozí vzdálenosti. Jsou tu spousty pěších a cyklistických tras, procházky a jízdy na kole pro vás nebyly nikdy dostupnější. Tak co si vyberete? Byt nebo rodinu se zahradou? Zavolejte mi, zvu vás na prohlídku.